Dnešním díle nás navštívil Jonáš Valošek, sourcer a rekruter ve společnosti McKinsey a podhalil nám své netradiční metody, kterými loví IT kandidáty na českém trhu. S Jonášem jsme také probrali, jestli komunikaci s kandidáty personalizovat a kde je hranice mezi osobním přístupem k kandidátovi a kde už začíná narušování soukromí. Ahoj, tady Michal Toman a vítám vás po dalších třech týdnech u nového dílu našeho pravidelného HR podcastu Evolve Stories. Dneska natáčíme tento díl v Praze a mám velkou radost, že pozvání do dnešního dílu přijal Jonáš Valošek. Jonáš, ahoj. Ahoj, ahoj. Jonáš je sourcer, rekruter ve společnosti McKinsey. Ano. A Jonáši, ty děláš vlastně IT nábor, že jo? Je to tak, nabíráš ITáky. Jo, je to tak. Super. My s Jonášem dneska se vrhneme na jedno poměrně zajímavý téma, protože Jonáš je velmi kreativní z hlediska toho, jak neotřele oslovovat IT kandidáty, což si myslím, že pro tu komunitu může být poměrně zajímavý a inspirující. Pojďme se ale, ještě než se do toho pustíme, vůbec vrhnout do takových těch tajů IT náboru, IT sourcingu. My jsme si tady, ještě než jsme pustili to nahrávání, o tom hodně povídali, v čem je to specifický. A já to jenom zrekapituluji, zkus to trošku rozvést. Dneska vlastně ten IT nábor je o tom, že vlastně programátoři nebo jakýkoliv ITáci, tak se loví přes LinkedIn většinou, vlastně nevolá se jim. Tohle možná zkus hnedka komentovat, proč se ITákům nevolá? No, já teda dlouho už jsem to neskoušel, takže nevím. Třeba to je možná celá možnost, další způsob. Jo, je to možný, ale mám pocit, že teďka teda, jednak už se to asi nějak jako neočekává, že by jako kandidát dostal telefon prostě od rekrutera. Mám pocit, že když jako volá neznámý číslo, tak člověk očekává automaticky, že to je prostě ta PPLka, na kterou čeká, ale a potom je zklamaný, když není. Ale nevím, no, jako mám pocit, že... Cítíš, že by byli naštvaný, že tohle je ten důvod, že by je to spíš rozšílilo? Já si myslím, že jako hned je napadne otázka, kde to číslo, kde jsem vzal a jaký tool, prostě v jakém datalíku prostě se to objevilo. A jako první možná budou potom call se snažit jako zjistit, kde bylo zveřejněný. No. Dobře, takže já si myslím, že tohle to nemusíme asi nějaký dopodrobna, protože tohle asi je tak všeobecně známý, že samozřejmě ITáci si to soukromí chrání ještě dvakrát tolik, takže samozřejmě někde najít jejich telefon je samo o sobě náročný a ještě jim zavolat asi může působit trošičku na ně až příliš dynamicky. Ale zkus teda popsat, jak vlastně funguje ten IT sourcing, jak to nabírání a to oslovování funguje aktuálně. Já bych asi řekl, že ten zásadní jako rozdíl, nebo jako myslím, že nějaká jako horečka v tuhle tu chvíli jako scháňka po talentu, tak je úplně všude, ale v tom IT a historicky vždycky to bylo jako z hlediska nějakého počtu zpráv, co člověk musí poslat, tak daleko brutálnější. Takže my třeba máme nějaký jako standard, že abychom dostali jednoho developera na naši pozici, tak bychom měli oslovit nějakých 200 kandidátů. A to znamená e-mailem nebo přes LinkedIn? Jo, používáme primárně LinkedIn. E-mail si myslím, že je taky fajn. LinkedIn jako dává třeba automaticky nějaký notifikace kandidátovi, že má tady novou zprávu. Mm-hmm. Jsou tam nějaké jakoby follow-upy už nastavený, ale myslím si, že jako e-mail jako z mýho hlediska je možná jako zdravější varianta, že tam má člověk víc možnost se nějak odlišit. No. Ono je to možná i lepší, že v tom e-mailu nebo na tom LinkedInu ten ITák, pokud jednou za půl roku se tam půjde přihlásit, podívat, tak jediné, co tam vidí, je, že v inboxu má 200 zpráv, jo, takže jo. To půjde automaticky smazat, když to v tom e-mailu to asi může odbavovat trošičku průběžněji. Je to pravda, no. Tam to je jako brutálně moc těch zpráv od rekruterů a spamu a všeho možného.
A teďka nedávno mi někdo prostě poslal třeba zprávu ve francouzštině. Okay. Jako what? To je takový test, víš, aby si to prvně přeložil, jo? A nebo hledá francouzštináře. No. Ale dobře, takže vlastně musíš oslovit 200 kandidátů na to, aby si udělal vlastně jeden placement, aby si obsadil jednu pozici. Z těch 200 kandidátů, když je takhle oslovíš, ať už e-mail, memo, in-mailem, kolik se jich ozve? Kde to je response rate? Já bych řekl, jako asi nějaký průměrný response rate, a ne můj, ale jakoby obecně na tady ty pozice u větších firm, který mají nějaký jako brand, tak bych řekl, že se bude držet kolem 30%. S tím, že já jako, a to teď nejsou jako pozitivní odpovědi, to jsou odpovědi vůbec a počítají se do toho jako declines, kdy člověk jenom jako nic nenapíše vlastně. Jasně. Ale... Že to může znamenat, že 30% lidí mi odepíše děkuju za nabídku, ale nemám zájem. Jo, přesně tak, přesně. se vlastně vůbec nemáhám odepsat. No. A já se snažím jako to držet spíš ke 40%, na 40% mi to přijde, že a to dává smysl. Dobře. Když si ještě rozbijeme ty, ten detail, ty, tady tyhle ty statistiky na větší detail, ty jsi říkal, že zhruba 30% vůbec reaguje, ať už pozitivně nebo negativně. Hmm. To znamená, že z 200 to je 60, který se mi ozvou. Kolik z těch 60 potom se vůbec odhodlá se o tom bavit? No, já jako nechci říkat, to bude přesný čísla, protože... Odhad, no, jenom ať víme, jak to fakt funguje. Z těch 60 bych řekl, že jako třetina třeba, tak jo, s tím, že z té třetiny zase třetina, tak rovnou se ptá prostě na nějaký podmínky, potom další třetina chce ičo a potom možná těch jako 10 kandidátů nebo kolik, tak má zájem jako jít na nějaký screen a zkusit okay. ten náš proces. No. Dobře, takže z nějakých 200 kandidátů ve výsledku může být 10 do nějakého procesu ve výběrovém řízení. To bych řekl nějaký. Super, já si myslím, že to velmi pěkně definuje vlastně tu náročnost tohoto IT sourcingu a myslím si, že tohle i pěkně uvádí to téma, o kterém se dneska máme povídat, protože já už jsem na začátku říkal, že ty jsi na tom českém trhu známý svou originalitou z hlediska vlastně způsobu, jak ty uchazeče oslovuješ a zároveň i tím, jo, i na Evolve Summitu jsme vlastně tam měli tvůj přednášku o tom, kde je ta hranice mezi opravdu soukromým a jak tomu říkáme sourcing stalking, jo. Tak tohle, co jsme si popsali, to fungování vlastně toho IT náboru a ve výsledku ta možná opticky neefektivita celého toho procesu, stojí to za tím, proč si vlastně začal takhle inovativně uvažovat nad tím oslovování, nebo tam ten impuls přišel někde jinde? Asi přišel jinde, protože já jsem vlastně tady ten přístup začal používat ještě předtím, než jsem dělal jako vyloženě IT recruitment. Asi nejvíc jako tech pozice, co jsem měl v tu dobu, kdy jsem to začal používat, tak byl vlastně technický support, když jsem dělal ještě v Good Callu. Mm-hmm. A úplně jako první moment, kdy jsem si řekl, že, nebo asi pro popsání toho způsobu, tak jsem vlastně se pokusil ty kandidáty oslovit ve verších, s tím, že jsem jako napsal takovou krátkou rýmovačku. Roses are red, violets are blue, I'm searching for talent, maybe it's you. A to byl takový jakože asi první krůček na té mý cestě za nějakým jako originálnějším způsobem oslovení. A jako úplně vlastně předtím, než jsem to začal psát na LinkedInu kandidátům, tak jsem to měl jako nějaké svoje představení sám sebe na takový landing page, co jsme měli jako v Good Callu, yes. Že každý sourcer, recruiter tam měl pár vět jako o sobě. A co vlastně, ještě když jsi takhle do toho pustil, co bylo to očekávání? Protože jo, ty jsi musel říct, že vlastně měl jsi nějaký nutkání dělat to jinak než ten zbytek toho trhu. Ale proč? Asi vyšší efektivita možná z hlediska očekávání. Co jsi vlastně čekal, že to přinese? Já se přiznám, že jsem jako tady ty důvody na to možná jsem přišel až jako zpětně, ale tenkrát jsem si prostě řekl... Se ti líbilo rýmovat. No, řekl jako, tak jako co, zkusím to prostě, když tak to nevyjde. A ještě vlastně v tu dobu tak jsem zkoušel automatizovat jakoby posílání pozvánek na LinkedInu skrze tool, který se jmenuje Linked Helper.
To je taková jako dark strana LinkedInu, okay. To vlastně naposílává ty pozvánky automaticky. A tak jsem to jako zkoušel nějak jako kombinovat a fungovalo to, lidi psali zpátky ve verších, takže... OK. No a kdy ses vlastně rozhodl takhle jít do těch veršů, ty jsi tady dával vlastně jeden příklad, zkus dát ještě nějaký básničky, co jsi měl v portfoliu. V portfoliu. No, já teda asi pamatuju hlavně ty anglický, ale třeba jedna, tak tam už jsem se snažil jako zakomponovat i vlastně jméno kandidáta. Mm-hmm. To v té úplně první nebylo, tam byla jako úplně generická vlastně šablona. Tady to je taky šablona, ale už tam má nějaký proměnný. A to je Dear Michal, I hope you don't mind. My poetic approach, but I'm trying to find a person like you with... in evolve skilled, the role of HR director has to be filled. Tak něco takovýho. Super, jo. To zní hezky, já bych určitě se ozval, u mě by si měl další response rate. Ale jak na to ty kandidáti reagovali? Jaký byly ty reakce, pozitivní, negativní? No, ještě možná je nutno dodat, že jsem to jako zkoušel většinou u nějakých jako juniornějších pozic. Jo. Ne úplně jako u pozic jako nějakého finančního ředitele a podobně. Mm. A takže tam si myslím, že taková nějaká kultura prostě mýmů a prostě nějaký jako alternativního způsobu komunikace, tak na to jsou možná lidi jako navyklejší. Ano. Ale ty reakce byly pozitivní. Většinou, nebo jako stalo se mi párkrát, že mi někdo napsal jako prostě, že mám jít do háje a že jsem spamer, ale to možná jako v tom objemu tak byly třeba jako 3 zprávy. A završoval to aspoň? Ne. Bohužel, jako to by bylo skvělý, jako. Ale jinak to byly pozitivní zprávy a jako některé případy jako tak byly právě veršovaný. Ja. Není to většina, protože jako samozřejmě kandidáti nemají čas na to se vypisovat ve verších, ale byly právě i pozitivní veršované zprávy, které přicházely zpátky. Mm-hmm. Měl jsi nějaké porovnání třeba s kolegy, kteří neveršovali a dokázal si porovnat, jestli tenhle ten přístup byl efektivnější nebo přinášelo to lepší výsledky? Jako úplně v těch začátcích ne, protože tam jsem jako neměl nějaký možná ještě analytický přístup, moc jsem to neměřil, jenom prostě mě to bavilo a tak jsem to dělal a jako neřešil jsem, jestli jsem poslal 100 nebo prostě 200 tady těch jako zpráv. Ale co teďka, tak my máme třeba jako měsíční statistiky toho, jak jako v rámci celé firmy, jak jsou rekruteři jakoby dobrý v acceptance rate in mailu a tam myslím jako párkrát jsem se umístil na nějakým jako prvním až třetím místě. A to byl třeba měsíc, kdy jsem měl jako 69 prostě procent response rate, někdy i přes 70. Ale no, takže to jsou asi, ale to se zase jako nedá úplně plně porovnávat, protože každý má jako jiný typ pozic. No. Uh-huh. Když si ty básničky vymýšlel, anebo stále ještě používáš pro ten svůj... Jo, ale asi míň než předtím. A teda musím říct, že jsem po Evolvu, tak jsem zaznamenal nějaký jako nový kreace a jako jsem, když jsem na to koukal, jsem jako, že z toho vlastně nadšenej, ale zároveň jsem viděl i nějakou jako negativní zpětnou vazbu kolovat na LinkedInu a od nějakých jako IT kandidátů. A mně to přijde, že jako pro mě, nebo lidi, kteří nemají zájem o tady ten způsob komunikace, nebo kterým to jakoby nevyhovuje, nebo si říkají, že to jako není profesionální, tak v něčem možná jako to funguje jak takový síto. Může to polarizovat, no, to je asi pravda. Ale jako mám pocit, že jako člověk, který se přesto nedokáže přenést přes tu jako jinou formu, tak není asi úplně někdo, s kým bych jako chtěl. Možná to není culture fit do firmy. Která chce rýmovat. Nevím, no. Jo, ale chápu, kam tím míříš. No a když jsi vlastně tvořil nebo rozhodoval ses, jakou básničku danému kandidátovi vlastně dá dohromady, snažil ses to nějak jako personalizovat na základě něčeho, co si o tom kandidátovi zjistil, nebo to prostě byly nějaký templatey, který si měl připravený a rozesílal? No, tam je ta jako, si myslím, že to je taky jako mix vlastně mezi tím, že to je template a je to personalizované, protože template je
jako psát každému kandidátovi jako originální básničku úplně od znova, tak prostě by zabralo spoustu času. To by ti asi manažeři nepochválili za efektivitu. Takže jako máš, a já většinou, nebo ten rým, co používám, tak je prostě A, B, A, B. A nebo, takže tam je jako vždycky možnost někde tam vměstnat nějakou personalizaci zrovna tam, kde to jako nepasuje do toho rýmu, že jo. Mm-hmm. Takže třeba to jméno je jako jeden příklad. A nebo v čem ten člověk je zkušený, takže třeba jako jestli to je JavaScript, Java, něco takového. Ale nejde to udělat tak personalizovaný, jako prostě, kdyby to nemělo tu poetickou formu. Jasně. No jak se celkově díváš na personalizaci vůbec toho oslovování, ať už to je formou básniček nebo jakýmkoliv způsobem, protože to, co na tom trhu vidíme, tak vlastně vnímám tam, že existuje vlastně určitá skupinka manažerů a trenérů, kteří vlastně sorosly rekrutéry učí, zkuste maximálně personalizovat, aby opravdu bylo vidět, že to je přímo šitý na míru tomuhle kandidátovi, dejte tam co nejvíc detailů, který najdete, ten kandidát to ocení. Máš podobnou zkušenost z hlediska personalizace? No, jako mám a taky jsem jako zkoušel personalizovat až možná jako přes tu míru, kdy si to kandidáti začínají brát osobně, ten osobní přístup. Takže já si myslím, že každý kandidát to má nastavený jinak a jinak bude reagovat někdo, kdo je prostě marketingový expert třeba a prostě sám se třeba pokouší o to samý ve svých jako kampaních a jinak bude reagovat třeba ajťák, který má třeba jako citlivější jako záleží mu víc na tom, kde jaká informace, chce mít kontrolu nad tím, jaký informace jsou dostupné na internetu. A nejde to úplně jako odhadnout z hlediska jako nějakého LinkedInového profilu, jestli se zrovna člověk trefí. Takže pro mě asi, co jsem se tak nějak jako naučil, že ten LinkedIn a takový ty profesní sítě, třeba ITáku jako Stack Overflow, jako GitHub, kde se to týká vlastně práce toho kandidáta, tak to jsou věci, které podle mě jako je potřeba nebo je fajn je zmínit v té zprávě. A může to být věc klidně, která se jako týká toho osobního života kandidáta, ale jakmile je na té platformě, která je jako profesní, tak si myslím, že je jako pohodě to použít. Mm-hmm. Příklad, na Stack Overflow jsem prostě našel kandidáta, který měl v bio, že má rád želvy. Tak prostě, tak jsem to jako zakomponoval do té zprávy. A něco jiného by bylo, ale kdybych našel, že prostě kontakt toho kandidáta na bazaru, prostě, kde se prodávají želvy z Afriky nebo něco takového, a zmiňoval to v té zprávě, tak to si myslím, že už by bylo jako za hranou. Ale To znamená, cítíš, že taková ta hranice mezi personalizací a stalkingem, když to takhle vymezím, tak je daná tím, že pokud jsou to vlastně nějaký profesní sítě, profesní vlastně informace a nějaký content, tak cítíš, že je to v pohodě, ale pokud se to týká nějaký už soukromýho fungování, koníčku, života, tak tam už by si doporučoval spíš nechodit nebo nepoužívat. Jo. Ale zase třeba jako může ten kandidát to někde mít zmíněný na tom profesním, třeba blog nějaký, a tam může psát prostě o receptech prostě na já nevím, asijskou kuchyni nebo něco takového, tak já nevím, potřebujeme jako šéf architekta, prostě McKinsey nebo něco, taky o to mi přijdou jako takový jako dobrý věci, ale takový ten extra krok, který člověk někdy dělá, a já jsem ho dělal často, že jsem šel jako o krok dál než ten LinkedIn, GitHub a podobně, a tak to si myslím, že je nějaká ta hranice, no. Tak ono, já to vnímám tak, že člověk, pokud chce být inovativní, tak musí zkoušet. A samozřejmě ne vždycky, když něco vyzkouší, tak se mu to povede. Člověk se učí prostě tím, že zkouší něco nového a hledá se i ty mantinely, co je ještě v pořádku, kde už je to za hranou. Zaregistroval si třeba z hlediska vlastně použití nějakých takových osobních informací i nějaké negativní reakce, kde ten kandidát už říká, hele, tohle to už si přehnal, tady už ne. Jo. A asi takový ten nejdrsnější příklad, tak byl právě, jsem zmiňoval na Evolvu, ten kandidát, jehož jako kontaktní informace jsem našel
právě na jednom jako bazaru, kde prodával svoji jako historickou zbraň. Mm-hmm. A nikde jinde jsem prostě nemohl najít na něj e-mail. A na LinkedInu mi neodpovídal a tak jsem jako šel touhletou cestou. A zároveň v rámci nějaké transparentnosti, tak jsem v té zprávě jako zmínil, že jsem jeho e-mail našel právě tam, protože jsem jako nechtěl, aby on se potom jako vyzvídal, jako no a kde jste jako ten e-mail vlastně našel a tak, no. A ten kandidát mi potom jako napsal, že to je trošku jako za hranou, ne trošku, že to je hodně za hranou, okay. A že si na tohle to, že to je jako neprofesionální přístup a že si na to bude stěžovat, no. A nakonec si teda nestěžoval, ale to byl pro mě i takový jako impuls se nad tímhle tím zamyslet. No. Že už to je příliš. Mm. OK. No a jak jsi s tím poradil? Protože samozřejmě možná nás poslouchá někdo, kdo bude chtít taky být inovativní, zkoušet ty věci. A samozřejmě to se stává. To asi se kdokoliv z našich posluchačů, kteří nás teďka poslouchají, tak na to se asi musí připravit, že to je součást vlastně nějakého testování, zkoušení něčeho nového. Když se něco takového negativního stane, nějaká negativní reakce, co s tím? Já si pamatuju, že když jsem jako začínal, tak jsem měl vždycky z těch jako negativních odpovědí a naštěstí jako nebylo jich tolik, ale vždycky se prostě najde nějaký hejter. A vždycky jsem z toho měl jako špatný den a jako říkal jsem si prostě, jo, jako tak mě vyhoděj prostě a úplně už jako končím s recruitmentem. Ale myslím, že to k tomu patří a že prostě kdybych se bál v první řadě tohleto jako vůbec neskusit, jenom protože bych se bál nějaký negativní zpětný vazby, tak si myslím, že bych jako nikdy nebyl schopný se dostat tam, kam jsem se dostal a mít takový response rate, jako mám teďka. Takže rozhodně bych to nebral jako nějakou konečnou stanici, ale snažil bych se z toho spíš nějak učit. A často to bývá úplně jako feedback, který nedává smysl, nebo prostě... Jasně. Ono taky je potřeba si asi uvědomit, že i když si dáme nějakou linii, kterou jsme si teďka v tom povídání namalovali, tak ona je velmi subjektivní a vlastně nedá se říct, že když ji budeme používat, tak se totálně vyhneme tomu, aby byl někdo uražený nebo aby se cítil někdo atakovaný naší zprávou. Takže já si myslím, že tak, jak jsi zmiňoval, pokud nás poslouchá někdo, kdo by vlastně se řídil jenom tím, aby nikoho neurazil nebo aby se nikoho nedotkl, tak si myslím, že by se stáhnul do tak úzký ulity, že by ho to vlastně nepustilo dělat něco inovativního. A myslím si, že by dřív nebo později z toho byla taková rutina, která by vyústila v nějakou výraznou neefektivitu. Takže asi si aj připustit, že to je součást toho být odvážný, ale samozřejmě se zdravým rozumem a hlavně naslouchat těm zpětným vazbám, pokud usítím, že se opravdu jako my ty lidi na to netváří moc dobře, no tak to nemůžu se přetvařovat anebo vnímat to, že ježiš, tak jsou hloupí, ale musím to zakomponovat prostě do toho, co změním. Jo. A já si myslím, že jako ještě co je teda důležitý a co, jako kde si myslím, že člověk jako nikdy neudělá chybu, tak když tu personalizaci jako zaměří na ty konkrétní kandidátové zkušenosti, třeba jako ten technický stack, který používá, tak jako nikdo se nenaštve proto, protože prostě byste měli jako zmapovaný kandidátu v GitHub a věděli prostě, co tam vlastně dělá. Takže to je taková ta jako safe option. Ano. Ale zároveň si myslím, že není úplně dostačující, že člověk taky potřebuje se odlišit tou formou. Mm-hmm. A že i kdybych byl prostě ajťák, i kdybych rozuměl prostě od A do Z tomu, co ten kandidát dělá a proč si myslím, že je jako dobrý pro tu pozici, kterou obsazuju, tak si myslím, že to samotný jako nestačí. Jasně. V tom, kdy prostě za poslední rok, jestli 13krát stoupala jako poptávka po developerech, tak člověk se potřebuje nějak v tom inboxu jako odlišit. No. A to je si myslím, že velmi důležitý. Souhlasíš teda s tím, že personalizace je vítaná, že to je dobrý směr, samozřejmě s nějakýma mantinelama. A tím důvodem je to, že jinak zapadneme prostě do nějaký šedi. Představíme si na druhé straně, že sedí programátor, kterému týdně přistane 10 nabídek a my budeme vlastně jeden z templateů, který vlastně takhle budou působit jako template, tak ho asi nezaujmeme. Jo. No, jako co si všímám, třeba ty zprávy a co si myslím, že je takový největší nešvar asi u těch templateů, tak mám pocit, že vždycky jako začínají tím jako my nebo já
a potom až ty jako, jako kandidát. Že to je vždycky jako ten první odstaveček je: dobrý den, jmenuji se prostě Jonáš Vološek a pracuji jako sourcing recruiter v McKinsey & Company, ano, kde mám na starost vyhledávání prostě IT talentů. A to je prostě podle mě jako, jako hned prostě ignore. Jako ano, ano. Nezajímá mě, kde seš. Nebo jako zajímá až potom, co mi řekneš, jako co, kvůli čemu mi píšeš, nebo proč prostě já bych se hodil na tu pozici. Takže bych to jako, když už tam je potřeba nějaký intro, tak bych ho doporučil dát vlastně až do té druhé části. Mm-hmm. To je možná ještě zajímavá oblast, kterou jsme otevřeli tady tímhletím příkladem, kde jsou ty nejčastější chyby vlastně v tom oslovování. Protože pokud si řekneme, že ne každý má dar básnit a vytvářet takhle originální obsah, tak já tam aj vnímám, a když tam mě doplně ještě, kdybys tam vnímá něco dalšího, já tam aj vnímám to, že často ty sourceři, rekruteři si zaměřují vlastně na to, hele, byl byste šikovnej tady na tuhle tu pozici, ale vlastně vůbec neřeší to, kde jsou motivy toho kandidáta, jestli vlastně to jemu dává smysl, protože vlastně to, co mu oznamujou, nám byste se hodil. Ale vlastně proč by, myslím, že se zapomíná v té komunikaci na to, co z toho bude mít ten kandidát, proč vlastně pro něj to má být zajímavý. Jo. A to si myslím, že jako potřeba, to jsou ty první informace, které by tam měly být. A potom se dá přesně jakoby odlišit takovýma, jako koukal jsem se na váš GitHub, nebo prostě. A kolikrát mi kandidáti prostě napsali, jo, super, jako prostě to se mi nestává, že by prostě rekruter se podíval na to, co dělám na GitHubu. Takže. Aha. Ty jsi tady zmínil, že jsi zkoušel vlastně se odlišit od zbývajících sourcerů, rekruterů, tím, že jsi začal posílat a skládat básničky. Měl jsi tam ještě nějaké další počiny, nějaké inovace, které by byly trošičku mimo ten klasický rámec? Já jsem zkoušel video vlastně, ještě teda v Good Callu, v McKinsey jsem to zkoušel. A tam jsem, to si pamatuju, že jsme hledali IT helpdesky s holandštinou a to byl teda oříšek. Jako to... Ty jsi natočil video v holandštině. Ne. To jsem neskoušel, jako to, ten přízvuk podle mě bych nedal, ale tak jsem kandidátům vždycky jako, protože jich bylo prostě fakt málo, tak jsem jim natočil prostě krátký, jako 40 sekund prostě video. Mm-hmm. Dostal jsem na to nějaký jako odpovědi, ale zase to byl tak malý vzorek, že se že se těžko usuzuje. No a takhle ještě, když se bavíme tady o těch dalších příkladech, když se podíváš po trhu, kdo co používá, vidíš tam nějaký inovativní směry, něco, co bychom tady mohli zhmotnit pro naše posluchače? Tyjo, přemýšlím. Jako, co se mi vlastně líbí, nebo vím, že spousta lidí to dělá, tak prvně vůbec jako nezačínají nějakou konkrétní nabídkou, ale vlastně pošlou třeba nějakou jenom úplně jako pozvánku na LinkedInu, že si tě jako přidají do sítě s nějakou jako, to je 150 znaků, nebo kolik je ten limit, s nějakou jako personalizovanou zprávou, hele, vidím, že prostě děláte tohle a tohle a myslím, že bychom mohli jako a do budoucna být ve spojení a takhle jako naposílej to dopředu a potom vlastně jako na to nějak navážou třeba jako týden, dva týdny potom, že jako to tak jako spíš jako rozfázujou. No. Se snaží vzbudit vlastně nějakou konverzaci a přes ní vlastně to navést tu konverzaci na pracovní nabídku. Jo, ale jako potom jsou ty úplně jako jiný způsoby, že prostě, já nevím, někam se jede na výlet a tam se prostě udělá event a, to jsem nikdy neskoušel a myslím, spíš že... Spíš community management, no. Jasně, chápu. Dobře, Jonáši, pojďme ještě udělat nějakou sumarizaci závěrem. Mě napadla ta sumarizace na základě toho, nebo na příkladu, když by si představil, že máš vedle sebe své mladší já, to znamená člověk, který začíná v recruitmentu nebo v sourcingu, a měl bys vlastně mu dát nějaké doporučení, co si vlastně z toho dnešního povídání by měl odníst, do čeho by si to shodnul? Já bych asi svýmu mladšímu já jako první věc, a co si pamatuju, že jako ne mě trápilo, ale jako řešil jsem to trošku, tak bylo vlastně, jako to IT je hodně jako náročný prostě obor,
si člověk oslovit prostě bambiliardu lidí a zároveň ale vidíte jakoby nabídky, které jsou prostě jako v řádech statisíců, a je to hrozně jako v něčem demotivační, jo? Prostě jako sorcerer pracujete za svačinu prostě. A zároveň prostě ty kandidáti si říkají o takovýhle peníze. Mm-hmm. A pamatuju si, že tenkrát to pro mě bylo takový jako, že vlastně, no, tak třeba bych mohl dělat nějakýho toho jako testra, jakože to IT jako trošku se přeučit. A vlastně jsem rád, že nakonec jsem v rekrutmentu zůstal, protože mám pocit, že jednak prostě poptávka po rekruterech a sourcerech taky jako stoupá a ten trh jako se taky, myslím, posouvá i z hlediska těch finančních možností a myslím, že je lepší jako zůstat u něčeho, co vás prostě jako baví a ty peníze prostě přijdou nějak ruku v ruce prostě k tomu. Takže to je jako taková jako jedna věc, co si pamatuju, že bylo pro mě tenkrát jako na začátku docela demotivační jako slyšet všechny tady ty částky a říkat si, jo, OK. A druhá možná věc, tak bych podpořil ty lidi, aby zkoušeli se nějak jako odlišovat. Zároveň, co jsem třeba nedělal já, co jsem zmiňoval, tak jsem neměřil vlastně ty response ratey ze začátku a jestli to funguje, nefunguje. Prostě kandidát mi poslal básničku, tak jsem z toho byl jako nadšenej a proto jsem v tom pokračoval. Ale myslím si, že je dobrý mít i ten analytický přístup a LinkedIn nebo prostě jako existuje spousta dalších toolů, který vám ty response ratey změří. A ještě poslední možná věc, co jsem jako nezmiňoval, tak follow-upy, protože to jako jsem poznal, že je jako nesmírně důležitý. Měl jsem případ, kdy jsem jako follow-upoval s jedním kandidátem snad 5x a nakonec to dopadlo. A není to tak, že kandidáti vám se často jako neozvou, ne prostě proto, že nemají zájem, často ano, je to tak, protože nemají zájem, ale někdy prostě mají tak zaplavený inbox, že prostě nestíhají. Takže to by byly asi nějaký hlavní věci, no. Super, super. Pěkně si to shrnu. Pěkně se mi s tebou povídalo. Příště se připravím ve verších a stíhneme si to s nějakýma básničkama i z mý strany. Každopádně moc díky, že jsi dneska přišel a že jsme mohli popovídat. Já děkuju za pozvání. Super. A vám všem, kteří jste doposlouchali dnešní dílo samého závěru, děkuju, že jste s náma strávili příjemnou půl hodinku. Věřím, že to byla nějaká inovace a inspirace, kterou Jonáš dneska přinesl a budu se těšit na počiny z hlediska sourcingu, rekrutmentu, který věřím, že teďka budou daleko hojnější po tomhletom dílu. Díky moc a těšíme se za další 3 týdny naslyšenou.